Zdravím všechny, tady je Milfice, zda vás vítám u 25. části naší Let's Play série na The Last of Us Part 2. Jdeme na to. Tak, skončili jsme zde, v místě dění. Jo, úplně barbarsky luxusně jsme to ukončili v minulý části. Takže se pohneme dál. A dnešní epizodku uděláme trošku delší, ať se dostaneme zase taky dál. A jak koukám, tak si mě asi nesmí všimnout. Tady asi nebudu vítaný, i když počkej, vlastně oni to, oni mě znají. Já budu good boy, aho. Prostě nahned. Když hrajem za holku, víš co? I'm a wolf! Don't shoot! It's me! It's Abby! Abby? It's Abby, shit! She alone? Open the gate! No to se Izákovi nebude líbit, no. Kam jsme šli, jo. Výborče, jak to kvete, vole. Hey guys. Jesus, you swim here? The boat got fucked. I need to grab some medical supplies. I'm doing a thing for Isaac. Yes. We're moving all these assets to Isaac. What does he need? I can't talk about it. It's something away from the fob. Well, everything's getting moved out and packed up. Take a look, see if anyone's got what you need. Hey, is Nora around? Yesterday she said she was shipping out here. Just left the last transport, but she'll be back. Okay, thanks. Jo, to je ještě před tím útokem, ty král. To je dobré. No, spalte to pořádně, vole. Ať se na to nemusím koukat, co je zase. What you got there? Splints, tongue depressors, bedpans. Is there anything surgical? Saw some stuff like that inside a while back. Thanks. Ty vole, jestli blownu svoje cover. Víš, jestli si vzpomínáme, jo. Když šla na Ellie, tak přišla jenom s Leonem, jo. A neměla s sebou žádný support. To bude zajímavý. Still clear in this place? Yep. One floor at a time. Still got supplies in there? Oh, for sure. Lots of floors we still need to hit. Tak to je kurva smutný, to bych nechtěl, brachu. A mě dneska chytli plotínky, víš co, já dneska nechci, nikam, vole. Hej. Je tak, když seš mladý, no. They got you out here too? Yeah, what a haul. I need some medical supplies. Can you get me room somewhere? Abby, just checked in with Isaac. He wants you back at the farm. Oh, gee. Let me talk to Isaac. Talk to him in person. You're going back with the next shipment. Sorry. What are you doing? She's been AWOL since yesterday. Give me your hands. Shit. No, she. You're gonna dislocate your shoulder. Nora. Well, I never thought I'd see you on Isaac's bedside. You find one at the aquarium? I talked to Manny. I need some medical supplies. Why? What happened to him? Compartment syndrome. Bashed forearm. You're not treating him, are you? Mel. We don't have a lot of time. Jesus. Most of these supplies have been packed and shipped already. What? We haven't cleared out the lower floors yet. Would they have what I need? Yeah, probably, but it's rough down there. I'll be fine. You get caught. I had nothing to do with this. Of course. All right, come on. No, tak to jako, ale jako hej, já tam nechci dneska. Au? Fuck. Yeah. Boy's lucky he's dating a doctor. All doing okay? Fine. She was so fucked up after Isaac talked to her.
Isaac talk to her? After he found out you left base, Isaac interrogated all of us. He was rough on her. Did anyone talk? No. Takhle to tady vypadalo předtím, než jsem přišla Ellie. No. Jo, tudy jsme probíhali. Vlastně, jo. Ty vole, ty koukáš na svoji vlastní smrt? Co ti je? Nora! Where are you two going? To grab Abby. The boat's ready to head out. Well, I still got boxes on the third floor. Can you two bring them first? Boat's pretty full. Come on, I don't want to be here all day. Fine. Thanks. They're gone. And you're okay? Já si hodně věřím, no. Šel slyšet v hlase, že se zasekla. You know I'm here. I bet you will soon. So what's Owen's hold up? Co? All clear. Okay. Nezavíráme anyway, za sebou, jo, pěcka. What's Owen's plan once Mel gets that arm off? He's been talking about Santa Barbara. He knows that's all bullshit, right? God, I feel so bad for Mel. Yeah. Me too. To je dost to komplikuje, kouka. These floors have the ICU, the trauma center, and a few surgical suites. Sounds perfect. There's a reason we haven't touched this area yet. It was ground zero for the whole city. Where they brought the first infected before anyone knew better. It's gonna be overgrown to shit. Awesome. Ty vole, my jdem vlastně dolů do té nemocnice do píči, tady už je ten boss, proč jsem to zapínal, ty vole, hej brácho, my ukončíme let's play přímo tady, ne, jdem na to, vole. Ty vole, já jsem se těšil, že bude part bez úmrtí, ty vole. No, ale zrovna si nemůžu po... ne, já nechci. A on, co se to rozmyslet, já na ní seru, ať tu ruku třeba tiskně, já tam nechci prostě. Your survival be long. Tachas. Co to je jenom na přeživší, vole. Soon, I hope. Yeah. Ty král, tak to bude dobrý pohodec, teď to dneska, no. To jsem zvědavej. Ty vole. A pro ty, co to nevědí, jo, tak nás čeká kurva tvrdý boj. Okay. Jo. Surgery, trauma, ICU. Je to nový styl zombíka, jo, druh, jo, který je tady jedinečný v Last of Us 2C. A somehow, jo, jako, je trošku jako big boy. A je pěkný svinský, co si pamatuju teda. Ty vole, I see dead people. Prosím, dej mi nějakou gunu nebo něco. Co to je? Jsem poslední z našeho družstva, všichni, co dorazili se mnou, jsou mrtví. Zajistili jsme většinu dveří, ale teď některým se kvůli zdrcující síle nakažený pacientu nedalo dostat. Jestli se tahle zpráva k někomu dostane. K zajištění oblasti bude nutné poslat víc vojáků, ovšem jednodušší bude podpálit celý tohle místo do pekla a o nic se tady nepokoušet. Zatom to je vás šmejdi. Co? Ty zmrdec. Čo, jako zmrdec? Bacha na mě, jo. Mám dvě kůlky, takže následuje luxusní arzenál. Aspoň něco, ne? No, furt to není dost. Potřebuju víc. Hej, ty si nějak zhubnul, brácho, měl bys přibrat, vole. Aho, počkej, až se vrátí. No, je nějaká karanténní oblast přímo tady. Ty vole. Bacha na to, aby v tom nebyl nějaký šmejt, vole, zase. No? Ty vole, ty tady musí být kurva dlouho. Co je Mash Runnera, pak je Clicker, ten už je, to už je ten, co je tam trošku díl, jo, a pak je Bloader, vole. A nechápu, jak vznikly ty, vole, stalkeři. To jako byly nějaký... Týpci z vejšky, vole. A? Do prdele. Budeme tomu věřit, jo. Malně to přejdeme, dobrý.
Naštěstí srač. Come on, give me something. Not a... No, kluci z výšky, no, i holky, jo, všechno možný, stalkeři, protože jsou až moc chytrý, jo, na to, i když chcí, už mají prostě mozek na kaši, jo, no, i když, no, jak, žádný mlíčko nemáme, tak snad tady najdeme nějaký krumpáč nebo něco. No, i by máme malý korby, no, chtělo by to víc posilovat, víš jak. Co ještě tady? Tvedi mi něco, cokoliv. Pecka, prášky. Tady asi nenajde munici, vole, ještě to nemocnice. To nedávalo smysl. Dávalo by to smysl u těch vojáků, víš co třeba. Máme hovno. A budeme muset sem teda. Je to, já tomu nevěřím. Radši jsem to zkusil, ještě nechci zbytečně chcípnout. You need power too. Ty vole. Generator. Jo, follow the cables. Co je tady zase? Steven, já už dál prostě nemůžu, no a taky ne, já stejně tam musím jít, tak držu, jo? A krok, jeden bomby. Could use Levin here. Or Manny. Yeah, Manny would have been great. Jo, tak Manny se ti zachtělo, ten pendecho, nebo je to, ještě uvidíme. Follow the cables. No tady to je, ne? To je generátor. Tak jo. Co si vytudíme? Přiblížení, stabilita. Stabilitu? Asi jo, no. To je s tím, kolikrát jsem křivej, malinko, jo. A tak to již, musíš jim dát šanci, víš co. Protože tady z té obtížnosti na mě moc, víš jak, lehká, jo. Jole, ten dust cover, ne. Z takhle tam namontovat nějakou railu a dát na to scope. Jo. Pičo. Jako jsem ready na menší skupinku. A to je tak všechno. Co? Já se nedostanu dál? No kde to je teda? Jo, tady to je, bože, na nebi. Jede. Tak, a teď to bude bolet, vole. All engines running. Ty, jak ti dali ještě ty náboje, ne? Protože budou oni vědí, co tě čeká, vole. Jsou tvrdý a neúprosný, no. Tak co to je? Samozřejmě. Najednou se sem přiserete, jo. Tak, jednu jedinou kulku jsem si vyrobil, jo. To je kurva slabý. Musíme vzít co nejvíc lootu, ty vole. Do prdele, ten se může proměnit. Ten se může probrat ze sna, jo. Bacha na to. No vůbec nechci procházet tudy, jo. Ty pičo! Thank you.
To bylo kurva close. Ty já nemám slov, tu borci, jako ty vole, tohle. To ne, vole. Tak jdeme dál. Ty vole. Čum na to, jak to rozmrdlo ty dveře. To vypadá jak to, film Doom, jestli jste někdo viděli. Jo, tady menší ukázka. No, takže tak jo, jako luxus. Big Boyo, nahned. Nemocnice a náboje, jo, to jsou věci. A teď mi začne blbnout ta žárovka. Sebrali jsme docela dost prášku, jak se podíváme na naše luxusní upgradey. Rychlejší plazení, rychlost přimíření. Tohle bych jako bral, no. Protože to teď budeme potřebovat a pak si určitě vyrobíme tohle, ať máme dvě kulky. Když nevím, jestli se k tomu ještě dostaneme. Protože příběh zajíbí pomalu končí. A dostaneme se do té přítomnosti, no. Jak jinak, baby. To se na věc. The fuck did this? Oh, don't panic. Get the shit and get out of here. No. Musíme to tady trošku provětrat. Jo. Už si najdu nějaký ty looty, tady vůbec nic není, ty vole. Jo, budeme tam. Ještě se pojďme na druhou stranu a jdeme, no. Furt sprinty, vole, jak zběsila. To je naše poslední šance. Na loot. Ty vole, máš šanci si lehnout, lehni si, ty vole, prospí se pořádně. Protože tak, jak dostaneš na hubu, si ještě nezažil. No seber to, no. No to nevím. Máme mlíčko, pecka. No, máme posekeře do míči. To je uvítání. Pojď saláme, jo. To je nějaký náboje. Pecka. Co je vole? Co je? Píčo.
tady co? Tohle tam je plno lupu. Co si můžeme vyrobit? Nic. Nějaký lít. Ty vole. Pecka. Ty vole. Chce, vole, bábovko. Kurva. Musíme chodit takhle do kruhu, no. Vole. Ne, tam nevím. Nevím, co je tam za cestu. To jako teď dva na jednoho, jo. No prdele. Ty kráv. Pecka. Uložilo se to hned po tomhle. Že to bereme jako nějaký checkpoint tady s tou, vole. Ty vole, to je masakr tady s tou. Jí mrtko. Už nám nábuje. Ty vole, co to je za sviní? Ty vole, tam byly náboje, já jsem je nevzal. Ty chů. Tak jsem rychle nakoupil, víš co? Pohodec. Tak, všechno přebít, máme čas. Je ten stalker, jsem ho to slyšel za sebou. Ty vole, tady je to. To je obrovský jak prase. Ne. Ty vole, kde je ten sráč? Tady. Tam běžel ten mrtkoš. Dělej. Ne, myslím se honit za ním, do píč. Pojď. To nemůže být všechno, vole. Tak, mám nějakou trubkou bombu. Co je, vole? Co je? Pojď paštíkou, vole.
dying here. They were tung. It's got. No, no, ale teď ještě ten velký zmrt, ten stalker tady je, ne? Tady musí být ještě ten stalker. No už tady fakt není, jo. Já jsem ho tam asi zabil tou trubkou bombou, nebo já nevím. Jako tak to jsem čekal, ty vole, to jsem zahrál dobře, ty vole, na tady tu obtížnost, ty vole. Dobré, jako bylo to sice trošku běhání, jo. Ale tak co už, nevadí. Plno lidí se to určitě přeskočilo. Ale ty vole, jsem na sebe pyšný. No tak kvůli teď. Co tu máme? Vůbec nic. Kde je ten big boy, co chcípnu? Zmrt, takže to přežil. Co ty, spadlo z tebe něco, nějaký náboj jak v jedničce? Nic, jo. No, tak jdeme dál, no. Takže co si můžeme vyrobit? Vůbec nic, ty vole. Jsme totální v píči. Snad jsem tady vylutil všechno. Co se dalo? Doufám, že... hele. Uků. Tak jdeme, no. Na popravu, vole. Puťa, vole. Úplně bych se tady chtěl plazit, když vím, že je tady někde stalker, ne? No pojď mi. Já jsem mladý, já chci víc. Tak jo, velkýho big boy. Ty svině! To je zmrt. Jako by to nebylo málo ten jeden. Oni sem rovnou namrnou dva. Co je, vole? Co s tím udělá? Já nemám lékárničku. Co je tady za mnou? Nějaký loot? Co, když budem teď potichu? Tak ho budem moc sundat. Jo, tamhle proběhnu. Jo. Už ho vidím. Já už nemám žádný náboje. Ten zmetek furt dýchá, vole. No nevím, jestli dýchá, ale... No, to je prostě svině. Proč se tam furt skrčuje? Tam nic není. Sed na to, sed na to. Ty vole, Kájo. A je to v piči. Ah!
Hezky po staru, vole, hezky ručně. Co asi tady s ním budu srát, vole. Ty vole. Už mě to nenapadlo hned. Tak kudy teď? Dobrá víla, děkuji. Tak tady se dohajzlu. Jako dneska dobrý, vole, velký big boss fighty. A hned dva. Ale jestli to byl takový improve later, no. No to ne. Tak jo, pecka. Tak vždycky si myslíš, že jdeš správnou cestou, jo. No. A pak najdeš lidi, protože ses... Protože, co? Ale to nejde. Jo, takhle, ty se tam musíš skrčit. No, dvě úmrtí, nebo kolik jsme dneska získali? A jako zahrybali jsme to dobře, ty vole. Looking for you. What did you do? Nothing. I told you to stay put. I couldn't. Your friends are all over the place. Did you get the stuff? Yeah. Now we just need to get the hell out of here. You want to pet her? It's okay. Yeah, see? Well then, you can go see her now if you want. Is she gonna be okay? Yeah, actually. They're just kids. I know. What happened to us? Maybe we stopped looking for the light. Maybe. I'm gonna go check on the girl. Okay.
Samozřejmě, já to rád uvidím ještě po čtvrtý, pojďme, nebo po pátý. Ještě furt dokola. No, abych hrál celou hru jenom tohle, že bys furt chodil dovnitř a díval se tam ještě. Pohodec. No, tak jsme Jure pomohli. No, Leon je v pohodě, cajku, no, i by má problémy, no, tak víš jak. Bowen? Just me. What are you still doing up? I was changing Yara's bandages. Can't believe she's on her feet already. Yeah, well, scars are tough. I can get there and back. What are they fighting about? Oh, fuck you, Yara. I wouldn't leave you behind. Love doesn't want to leave Seattle. Owen invited them to come to Santa Barbara. That is very Owen. I figured you'd have talked him out of going by now. Actually, I'm going with them. But not if you come. What? He may fall for your little act with these kids. But I don't. There's nothing to fall for. Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart. Nothing to do with Owen. Right? I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over, too. Fuck. Abby? Shirt. Are you okay? How's your arm? It's better than it was this morning. Lev coming around? He will. Do you mind helping me look for him? No to je sice hezký, že nám Lev utek, ale nám došel čas, takže ať ho najdeme příští části. No já si myslím, jako, že dneska to bylo dobrý, dělali jsme nějakého bose tady z toho, je dobrý, by si pobrečela, pecka. Díky vám všem moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat a pokud se nedali odběr, tak koučit zvažte. A do další části, zatím čus, borci.